Takže já vás vítám u denního vlogu. Dnes je 19. června, čtvrtek. Právě teď jdu domů. Asi je 4:15 nebo nějak tak. Takže ještě ke včerejšku se vrátím. Já jsem včera na brigádu nešel, protože jsem tam prostě nešel, takže jsem byl doma. Dělal jsem takový výtvor z Merkuru. Možná, že bych to natočil, ale tak nevím, jestli já to ještě tady nemám hotový. Ještě jsem včera mi přišel takový jeden nápad, že bych natočil školní den, že bych natočil, nebo prostě něco ve škole, že bych natočil ještě s kamarádem, možná teda, jinak dneska ještě intro nebude nový, bude asi až zítra, podle toho jak bude čas, jsem to včera teprve připravoval s těmi práce. Ještě jsem brát za, kolik jsem tam měl, asi 35 zhlédnutí u special videa za 5 odběratelů. To se mi začíná hodně líbit. A už je ostatní, že tak ty starší je tak 17, ty novější je vždycky tak 7, protože co teďka vím od kamarádů, tak se jim to nenačte, ty nový videa, že jim to tam jde až druhý den. Nevím, čím to je, takže to zhlídl s hlednou až ten druhý den, to já natočím a vydám. Nevím, proč jim to nejde, ale prostě říkali to. Asi 2 nebo 3 mi to říkali. Tak, dneska půjdu teda na judo v 5. To asi víte už z předchozích denních vlogů. Přijdu v 7. No a v pátek bude pak víkend. Tak snad bych mohl těch 10 odběratelů získat. Že bych natočil special video. Nevím sice ještě jaký, ale natočil bych něco. Možná nějakou procházku dočení. Tak to je asi všechno pro dnešek, no. Nevím, co bych jiného řekl. Asi všechno, no.